Důležité upozornění. Toto video bylo vytvořeno výhradně pro edukativní a komentářové účely. Veškeré zde vyjádřené názory a myšlenky jsou čistě subjektivní a nemíří proti žádné konkrétní osobě. Cílem obsahu není nikoho šikanovat, obtěžovat ani podněcovat k negativnímu chování. Divák je plně odpovědný za vlastní názor a interpretaci, a to na základě veřejně dostupných informací. Video může obsahovat citlivé záběry nebo témata, která nemusí být vhodná pro všechny. Pokud se rozhodnete pokračovat ve sledování, děkujeme za pochopení a respekt. Takže ještě jednou čauky mňauky miláci moji, doufám, že to stihnu nahrát, než budou volat klienti. Tady v tom ze začátku trošku nic záživného, bude tam jenom, že bude mluvit o heduš a tak dále. Pak se přejde k tomu, že mi to přijde, jako kdyby tady teďka 369 veřejně podporoval omamné a psychotropní látky, které jsou zakázané. Snažila jsem se to nějak prostříhat, aby to tam nebylo. A zbytek asi řeknu v průběhu videa. A my jdeme spolu na to. A je to z toho 6.7., jo? To je ta druhá část, jsem zapomněla dodat, pardon. To, nebo jak? Oficiál Eliška. Počkej, já jsem viděl ty vole Elišku normálně, hej. Že tam zpívala s nějakýma klukama úplně. Fashion Adele. Nicky Mueller. Víš co? Jeduška máte na zábavu a je dost odosobněná od problémů a nikdy přímo na ostatní nebyla. Tak to si jenom myslíš. To si jenom myslíš, Editko. Já už jsem Hedušku trošičku... No, hnusná, jo. O to nejde hnusná, jako jo. Ale jde o to, vole, jak jsem jí bránil, jo. Jak jsem bránil a jí, vole, René, vole, jo. A jak se mi odvděčili. Když jsem za nima přišel do chatu, tak mi tam nechali nadávat, vole, urážet mě, že se tomu velkolepě smáli. Takové přátelé já nepotřebuju teda. To díky nechci, jo. Díky nechci, vole. A už vůbec ne tupou René, vole, které piče něco řekneš, tak to hnedka výžvání, vole, jo. Takže to je prostě takový člověk, kterého fakt nepotřebuješ. Protože, vole, to je úplně ho. Ale Head už to reálně protože nechávala lidi, ať ukazují prostě osobní informace od Miloše na streamu veřejně. Ještě se tomu na mě smála, jako kdyby to bylo fajn. By mě zajímalo, jaký by to bylo Head už, kdyby někdo zveřejnil její adresu na mém streamu a taky by asi na mě byla nás. Máš hlad? Co to? Co se týká Headu, už nevím, jakoby neviděla jsem to, nevím, jestli je pravda to, co taťka říká, každopádně určitě nikdy nezdílejte do chatu prostě údaje jako jméno, příjmení, rodné číslo, datum narození, telefon, bydliště, takový fakt ty věci, co spadají pod GDPR, jo. A je to zbytečný, děláte problémy sobě, za další, každý streamer by si to měl hlídat, chápu, že někdy je to třeba složitější, když je víc lidí, proto by měli být ty moderátoři, aby tomu zamezili. Jo, takže určitě za mě tohle to nedělejte, není to v pořádku. No, teď tady přijde Pasaj s tím pejskem, jo, prostě on se ho zeptá, jestli má hlad, bude ho ignorovat, až pak po něm pas vyjede, takže mu to patří. Máš hlad nebo máš hlad? Neříkáš nic? Tak nic, no. Máš hlad? Já tě neslyším. Říkal jsi něco, pse? No dobré, tohle už znělo jakože jo. Tak momentík, já pustím písničku, jenom se vynažrat ještě. Jo, takže ten pes tam kňural, mohl přesto stejně ignoruje, jo, třeba si dělal srandu, nevím. Úplně, ale bylo mi ho líto, jak kňural. Mohl se zvednout a jít mu dát ty granule, jo. Ale OK, mohla to být třeba sranda. Teď dojdeme k té písničky, má to být nějaká hymna
pro lidi, co jsou závislí na nelegálních látkách, nebo víte, co myslím, jo? Nejde o to jenom, že to tam pustí, on to bude i zpívat, pustí to několikrát, bude ty lidi vybízet, aby to zpívali s ním a ještě se pak tam trošku rozmluví, čím je poživačem a není poživačem. Jo? Mě to teda úplně žil, když na tom musím koukat znova, mě fakt z toho bylo blbě, jako. Já jsem tam dala, co tam mělo být v té jedné pasáži, protože jsem to musela vystřihnout. Měla by tam být jedna ta věta zpívaná. Až si zase jednou šle hne té, nebo pak tam je věta zpívaná jako něco si píchnem do žily, anebo něco si šňupnem. Jo? Takže jo, mám to vejš, abyste to slyšeli. Ale jo. Víš co? Nějací lidi jsou jiní a nejsou jako ty. To je stejný případ jako Miloš a Amir. Jo, já nepochybuju, že nejsou stejní jako já. To já neříkám. Ale já se snad, Editko, dokážu dobrovolně rozhodnout, s kým se budu bavit a s kým se nebudu bavit, ne? Není to snad moje věc? Nebo komu budu věřit, komu nebudu věřit? Jo. No, ale tady těmhle lidem se prostě věřit nedá. Takže se s nima nemíním. Tam bylo přímo slyšet, jak ten pes zakňoural, že už to chce to jídlo nebo tu vodu, jo. A on prostě tam sedí a vykecává se dál z vesela. Jinak se omlouvám, myslela, že už to bude tady, tak to bude tady potom až dopoví s tou písničkou. Jo. Zapomněla jsem tam říct, já jsem tam kousek nechala, jak tam zpívá. Asi z největší pravděpodobností, až to nahraju, tak mi to stejně tam hodí autorský práva, takže to budu muset odstranit, to pozadí, takže buď tam nebude žádná v tom kousku prostě muzika, anebo tam bude nahrazená jiná, tak abyste se pak nedivili. Ani bavit, jo. A já si moc dobře pamatuju, jak tady Heduš brečela, vole, na streamech, vole, jak tam zveřejnili její jméno, jo. Odkud je, tak jak jsem byla úplně v píči, jak si říkala, že to není možné, blablabla. A skoro, vole, měsíc o tom mluvila. A pak nechá, vole, toho aby zveřejňoval osobní věci od Miloše u ní na streamu? Tak to je její boj, ať si to dělá, vole, ale každopádně se mnou už počítat jako kdyby nemusí a nemůže, ani nebude, vole, jo. Já prostě, všichni mě znáte, vole, já odříznu člověka během 3, 2, 1 teď a nezajímá mě to, jo. Hlavně pro milovníky drog a omamných jedů. Ano. Já to hlasuji. Takže Pro milovníky omamných jedů tam bylo, ano, takže jste to mohli slyšet. Tady máte, co tam mělo být, já jsem tam dala schválně hvězdičky. Samozřejmě to video nemá podporovat někoho, k tomu to užívá, ba naopak odradit. Jo, říkám, nevím, jestli to měl omezený 18+, nebo to, ale vyzývat lidi, zpívejte to se mnou, já nevím, mně to přišlo fakt nechutný a odporný. vážení narci, To jsem já. až si zase jednou šle svoji obvyklou dávku. Tam, jak jste to viděli, to hvězdička, jo, eťáci, tak on řekl, to jsem já. Teď sám to tady řekl na tom streamu, jo. Takže až jestli to někdy někdo o něm řekl, tak tady se k tomu přiznal, takže ho vlastně nepomlouvá. A bude vám hezky, skoro do zpěvu. Tahle ta písnička, to je příležitost pro vás. Zaspívejte si ji a hodně nahlas, aspoň vás potom rychlejc najdeme. Ta písnička, to je taková hymna závislých. Děvčata, rozdejte noty. Rozdejte noty! Stresu se vyhne. Jo, celkem dobře. Jo, tam byl fakt ten kousek té písničky, myslím si, že to stejně budeme muset jí dát pryč. A tady po té písničce byste se měli těšit na to, že ještě bude propagovat takovou něco jako elektronickou cigaretu, ale evidentně to úplně jako neobsahuje pouze nikotin. Podle toho, co říkal. Dobře jsem se vyspal, dobře jsem se najet, dobře jsem se vyslavně a... Že si došel dobře na záchod, bylo to řečeno vulgárně. Byl jsem chvilku i venku, protože je tam dobře dneska, takže dneska je mi dobře. Dobře.
Zítra jdu k právníkovi, tak mi držte palce všichni. Zítra je ten den, kdy to začne. Teda aspoň na mojí straně to začne. On to říkal pak znova po druhý, jo? To není z toho videa. To říkal na začátku toho videa a tohle je ta druhá část, takže to opakoval znova, jo? Jo? Všichni dostanou nějaké prostě obálečky třeba, dejme to. Už se těším na tu obálku a těším se, až tam půjdu a ukážu, co děláš. Protože zrovna tohleto, a já to mám v originále, zazálohovaný. Ne v počítači, přímo na harddisku, kdyby náhodou. Myslím, že policajti se dobře pobavějí. Ono to totiž tady není úplně všechno, že jo? Já nehodlám, aby mi jako YouTube to úplně jako sekl, jo? Jenom kvůli tobě. Jo? Myslím si, že až uvidějí plnej ten záznam, tak... Myslím si, že budeš mi vysvětlovat ty, co? Ne já. Jo? Uvidíme, jak to bude probíhat. Ano, ano. Zítra jeden D. To je toho 6. takže to má být dneska. Akorát mi uteklo. On před 2 hodinami streamoval a já, jak jsem stříhala, do toho dělám práci, jsem si to nevšimla, tak doufám, že mi nic neuteklo. Případně lidi, co mi naslibovali hory doly, tak se na mě samozřejmě klasicky No, je mi to jedno, prostě tam uvedu všechny, ať si prostě policie dohledá, policie, to nevím, jestli to bude policie, ale uvidíme. Ať si prostě dohledají ty záznamy sami, nebo já nevím. Já je tam uvedu, jakože možné pachatele. Počkej, jak možný pachatele? Ty jsi řekl na začátku toho streamu, co už jsem vydala, že to bude žaloba na organizovaný, jak jsem to tam dala, počkejte, já jenom myknu. Žaloba na organizovanou skupinu. A teď zase je to nemožné, ty už se taky vyber, na co to chceš podávat. Jako, boha jeho, on už ani sám neví. Víš, jakože pachatele, takže vole, tady paní Niko něco vysvětlovat. V tuhle chvíli on řekl jméno a příjmení, já nevím, jestli je to reálný příjmení, já jsem to vystřihla, jo. Takže on tady bude někoho před chvílí hejtit za to, že vlastně v chatu byly nějaký citlivý údaje, které se stahují na GDPR. A sám tady prostě řekl na plnou pusu jméno a příjmení nějaký holky, jo? Že by měla taky asi evidentně očekávat nějaký ten balíček, dopis, jo? Jestli jsem to tak dobře pochopila, jo. Rejkoš, lepší písnička. Lidi, tahle písnička je třeba 18 let stará, jo? A věřte tomu, že jste ji zpívali vy, vaše mamky, babičky, tam mají no... Já už vidím, jak moje babička zpívala tuhle písničku. Já kdybych tohle doma zaspívala, tak bych dostala takovou přestlamu. Ty vado, a hlavně by mě to ani v životě nenapadlo, jo. A pochybuju, že moje mamka, ta úplně nesnáší jako tyhle ty věci, co se týká nezákonných látek a tak dále. Takže jako pochybuju to, jako nevím, jako z jakého vesmíru si spát, jestli z toho Marsu, nebo nevím, ale tohle jako, jak můžeš říct, že naše babičky a to zpívali, boha jeho probers. Ty vole, všichni zpívali, vole, v ČT1. Mně přijde, když na něčem ujíždí, ale to je jenom moje domněnka, já neříkám, že to dělá, jo. Vzhledem k tomu, co pak tam řekne, jo. No, to byly časy. Čau retro. Co to tam máš? Jo, notičky. Aha, notičky. Jsem to neviděl. No. K něčemu čichnem, stresu se vyhnem. Bude nám krásně za chvíli. A proto la la la. Dál to nezná la la la, takže Miruna bla bla bla, nebo co? A on la la la. Hele, to se hodí ale k sobě bla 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 la la la. Skvělej pár. La, teď vám to nevyleze z hlavy, to si kuste, hej. Ne, já z toho budu mít noční můry. Teď tu budete mít navždy v hlavě. Ne, prosím. Pardon, trošku mám škyťavku. Mám trošičku škyťavku totiž, víte? No, nic, pustíme si tu písničku ještě jednou? To je po druhé, on to tam pustil ještě snad 2krát nebo 3krát. Pro ty, co přišli pozdě, a já si mezi tím dám jednoho prda. A tohle je důležitý. Dám si jednoho prda. Většinou jsem to slyšela u lidí, kteří nekouřili cigarety, ale to zelený. Jo? Nevím, i kdybych to jmenovala tak, jak je to v zákoně psaný, jestli by mi to prošlo, ale to je jedno. Takže teďka v tuhle chvíli řekl, že to... Poslouchejte dál. Takzvaně. Jo? Aby mi bylo za chvíli krásně. Teďka mrkl
Každopádně mám jenom tabák, takže buďte v klidu, budu. Jo, To je tak jako, že si do bonga dáváš tabák, ale opravdu pouze jenom tabák. Já to fakt musím najít ve svém videu a přímo to prostřihnu s těma datumama, co kdy řek a doplním to tady o ty informace. Fakt, ať to, doufám, že se mi to povede. jestli mi budete chtít volat záchranku nebo tady tyhle věci, nemusíte, já jsem v klidu, jo. Já drogy neberu. Určitě ti budou volat záchranku, budou mít strašný strach, určitě. Když ani nikdo neví, kde pořádně bydlíš, takže budou volat někam do Rakouska. No, máme tady pána, který má špatně na streamu, no nevím, no, jak to funguje úplně přesně. Myslím, že než by se tam dostali, tak ti jinak asi pomoci nebude. Ne, jako, že bych ti to nepřála, první pomoc se vždycky musí dávat, s tím já souhlasím. Ale jako nevím, jak chceš volat někomu, když nevíš, kde ten člověk bydlí, a ještě do cizí země. Moc. Spíš vůbec. Já mám k ním málo kdy přístup, jo. Nepiju. To se baví o těch nezákonných látkách. Kafe. Udělám to tež, ale já mám něco lepšího. No to se máš, ale já mám Veřejně probírají nezákonné látky. jenom tabák, no. Takže já nepiju kafe, nekouřím cigarety, jo, snažím se vyhýbat cukru, co jen to jde. Jsem tam si to je pravda. Říkal, já to mám v originálu, tady to dávat nebudu, že si zahulí, ale ne cigaretu, ale to zelený. Ale fakt jenom jsem tam lidi, nemyslete, že hulím Je to tak měsíc, omlouvám se, musela jsem vyřešit klienta. Teď nevím, co jsem chtěla, tak to je jedno, pustíme to dál. Já to vím, že se vždycky každý den prostě. Já na to nemám za prvé prachy, za druhé je to tady fakt nedostupné, ale přišel jsem na to, že když si zajdu do obchodu, Tohle mi přijde jako propagace. tak tam mi dají takovouhle cigaretu a v ní je taková náplň. Jo, je to úplně legální tady. Stojí to sice 80 €, každopádně jsou na světě, ale minule jsem to 2 dny a 2 dny úplně v pí. Ráno jsem se zbudil a byl jsem úplně v pí. Takže to bylo celkem fajn. No, uvažuji, že někdy, až budu zase bohatý, tak si to koupím. No, nebo tak. Velice výhodné. No, nevýhodné. Výhodné to asi není, protože to není takové dobré. Ale když dostanu omezení, že? Ne, kamo, žádný dým, dívej se, nic neproběhlo. Ne, dostanu omezení. Ne. Dobré, nedostal jsem zatím. Co to mám na tom nose? Ježišmarja, nedělej to. Že by se mi loupala kůže? Jo, Roblox. Mazičku, prosím tě, běž si slintat jinam, já slyším, jak ti to z té huby kape. Jako co čekal, má takhle velkýho psa, ty vado. To je jasný, že bude slintat, musí na něj hřvát, jo, úplně bezdůvodně. Pane bože. Já chci teďka všichni zpíváte se mnou, jasné? Tady vybízí znova, jako pustí znova tu písničku a vybízí lidi k tomu, aby ji zpívali taky. Všichni, bičo. Nalaďte si noty, vole, a jedem. Tak jsme složili Já si mezi tím dám toho prda. Ještě, že mě ne... Mezi tím si toho dám toho prda zase, jo. Tady v tom odrazu, to tak nevím, co tam, možná by se to přiblížilo, až teď jsem si všimla, že má odraz v těch brejlích, když jsem to stříhala, jsem si toho nevšimla. Jsi Maruška. To by na mě byla asi na... Tak doufám, že ta jeho nová přítelkyně jménem Maruška určitě uvidí, jak se tady ten její přítel chová jak A jestli ho jako míní takhle nadále v tom podporovat, tak asi taky v té hlavě mít nebude, jo. Každopádně to je jenom písnička. Je to jenom písnička. Brýle jsou zajímavé. Když se dívám z nějakého úhlu, tak nevidím displej vůbec. Já bych řekla, že je to tím, co jsi zdal před chvílí, když jsi říkal. Úplně, jakože se úplně vymaže, hej, to jsou zajímavé brýle lidi. Hej. Tam má asi telefon na stojánku. Tady vzadu bude světlo. Tady je ruka. Tady něco... Ne, si to pak budu muset přiblížit.
ty vole, ani Bayer se mnou nechce hrát, jeho. Nikdo se mnou nechce hrát, hej. Já vím, že jsem pako, no, co mám dělat, hej, lidi, já už jsem se tak narodil, vole, já za to jako kdyby moc nemůžu. A co se mi to dělá tady, to je zvláštní. Jako, já tam mám vlasy, ale když se mi točí tak jako kdyby na druhou stranu, víte? Já bych řekla, že ti spíš ty vlasy vypadávají a ani se nedivím. Jo. Já moc nedokážu se moc ovládat, jako dokážu se ovládat, teď už čím jsem starší, tak tím víc se dokážu ovládat, to je fakt, ale nechce se mi prostě, proč bych se furt měl ovládat, ty vole. Prostě. Proč bych se měl furt ovládat, dávat si pozor na to, co říká. Ahoj. Tomu, co říkal, se asi vyjadřovat nebudu, to je zbytečný. Tady ta slečna, to je taky asi nějaká, nevím, no. Nemůžu jakoby nějak soudit, protože nevím přesně, o koho jde, ale nelíbil se mi ten její stream. Vy to většinu z toho neuvidíte, prostě měla skálně misku, strkala si tam pomalu prsa do toho, pak se tam vyšpulovala zadek, sice v legínách a tady, já jsem si myslela, že je to nezletila, není, protože ona tam bude, nebo nevím, ale kouří tam nějakou elektronickou cigaretu, nebo nevím. A jsem zapomněla, tak to je jedno. Takže tady já asi jenom dolů jsem dala to jméno, doufám, že to tam zůstane, takhle by nebylo vidět. Streamuje s ním, když chodí někdo s takovouhle personou na okno. Dobrý den. Dostal taky, já jsem dostal minulý týden. A tak ono tam vyskočilo jinak, já už to zamazávat nebudu. 3 bany, hej. Za to, že jsem nadával buz... Nenadával jsem jim. On to řekl celý to slovo, buz, jo, tamto, on to řekl celý. Já jsem to vystřihla. Já mám rád. Potřebuju zaplatit nájem lidí, tak víte, co máte dělat, jo? Jako říkala mi dneska mladá, že můžu klidně hrát s holkama, ale musím se vždycky jako gentleman správně, tak se musím vymezit, jako. Aby si věděla, jak jsem zadaný, jo. Aby si věděla... No já ti říkám, mě to nezajímá, že ty jsi zadaný, já ti říkám, že já jsem... Vy ten celý záznam neuvidíte, ale já být chlapem, to, co ona tam občas předváděla, finito ende šlus u mě. To je jako masakr, jo. Za mě to teda bylo moc. A to stejný, kdyby něco podobného dělal chlap, tak to bylo hned s ním končím. To je jako... nevím, mám prostě, asi někdo má třeba ty hranice nastavený jinak, jo, ale abych tam vlezla na tu sedačku, legínama, strkala si tvé deku nebo co mezi nohy skoro, se na mě nezlobte, to je... Jo, vy to tady neuvidíte, ono je to sestříhaný, protože už jsem na to neměla náladu ani nervy. Zadaný, hlavně, tak si to zapamatuj, jasné? Dobře. Tak jo, dobré. Tu víš, pro jistotu, kdyby náhodou přišla, aby to slyšela. Ta jeho Maruška, nebo jak říkali se jmenuje, tak když by přišla, aby slyšela, že on říká, že je zadaný, jo. Na druhou stranu, je to úplně jedno, jestli k někomu budete tvrdit, že jste zadaný nebo nezadaný. Když chlap nebo ženská chce podvíz, udělá to. V životě by mě nenapadlo tolik možností, jak můžete člověka podvíct, dokud jsem to neviděla na vlastní zkušenost, nebo jsem to neviděla, mám z toho vlastní zkušenost a bylo mi fakt blbno. Jo, takže to, že někdo řekne, jsem zadanej na streamu, tak s prominutím to není nemoc a spíš záleží, jak ten chlap se k tomu postaví. Pokud teda nějaká žena se mu v uvozovkách nabízí nebo holáka a on ví, že je zadaný a řekne hele ne a fakt to stopne, prostě ani s ním mít nebude, to je to důležitý, ne, že říká na streamu prostě, jo? A to je můj názor. Ty jsi takový podpantoflák. Nejsem, vole, já ji mám rád, jenom prostě chápeš, tak je krásná, vole. Je krásná. Slečna tady tvrdí, že když řeknete na streamu, že jste zadaný, tak jste automaticky podpantoflák. To by asi měla vidět, co znamená slovo podpantoflák a vědět, jak to funguje v praxi. Fandím tě. No, prostě nechci si to Dej mi peníze. Hej, víš o tom, že se nesmíš žebrat podle nových pravidel. Píče, vole, co ty zase, ježiši. Ty každým rokem horší a horší, ty vole. Pro vás žebráky, jo. Pro vás, jo. Pro nás je to jako... Nám je to asi celku putná.
Protože si myslím, že ten, kdo tam dělá normální content, což jako tam jsou, tak většinou nežebrají, lidi jim posílají. A to byste jenom vy žebráci, co nemáte žádný content, prostě sedíte, stojíte, nebo jo, a žebráte prostě. Jo, Adelko, ty máš noční můry, tak mi dej srdíčko. Tady by se mělo jednat o tu Adélku, vy jste to ještě neviděli, ono to vyjde, to je z toho 2.7. Tuším, tam došla k nějaký hádce, to je jako by na trošku díl, tak o tu Adélku, nemluví se o Adéle Pulcový, jo. Fashion Adele, Shopaholic Adele, o ní není řeč, to je jiná, jo. Fakt jako upozorňuji na to, že je to jiná. To vyřeší. Já ti potom zavoláme potom a povíš mi, co se děje, jo. To je jenom pouze sociální sítě. No, takové sociální sítě ti dokážou pěkně zničit život. Ona tady v tuhle chvíli, já nevím zase, ona už si to schovala, jo, protože ty prsa fakt jako jí šly jakoby do těch palačinek. Když se snažíš. Honziku Brunclíku, děkuju moc za srdíčko, vítej mezi námi, kamaráde. Poslední, já nevím, 2-3 dny jsem zjistila, že docela k němu chodí ten Brunclík, jo, takže. Tak 6. účet, ale víš, že mě vždycky zablokujou. Jo, že měl 6 účet. Já jsem hlavně na YouTube a Bože, ne tady. má 6. Takže tak. V dnešní době spousta matek selhává. Tak byla celkem pěkná. Oni se tam bavili o její mámě, úplně jsem to tam nechtěla dávat ty věci, co ona tam říkala. O té jako její mámě. Tak tady na to vlastně on řekl to, co řekl, jo, takže takhle on vidí matky samoživitelky. No ale tak co bychom od něj chtěli, že jo. Takže... Já jsem zadaný, jako jo, já tady na tyhle holky vůbec, vůbec, jako. Vůbec to neříká přesvědčivě, jo, vůbec, ale... Já teda dneska musím ještě zařídit a udělat spoustu věcí. Vůbec se mi nechce teda, ale... No, to bylo z toho 6. takže to asi připravoval nějaký ty podklady pro toho právníka, ke kterému šel dneska. Bohužel vysílal asi před 2 nebo 3 hodinami, já jsem si toho nevšimla, takže ten záznam nemám, nevím, jestli ho někdo bude mít. Určitě jste se k tomu vyjádřil, pokud ne, tak počítám, že někdy k večeru by mohl zapnout stream, takže uvidíme, jestli se vyjádří, nevyjádří. Za mě je prostě jako propagace tady něčeho. Nevím, tohle je prostě můj názor, vy můžete mít jiný, já vám ho neberu, ale jako ty jeho lži, předtím tvrdil, že v bongu má jenom tabák v nějakém tom videu, že on to zelený nehulí. Teď se přiznal k tomu, že občas jo, dokonce si kupuje nějakou elektronku, v který je ještě něco jiného, kromě tabáku, nebo ne tabáku, nikotinu, jo. Tady si dokázal tak strašně moc ukázat ty svý lži a pravdy, že to je neskutečný. Jo a když mu řeknete pako, on vám řekne, že mu nadáváte, tak řekněte, že ne, odkažte ho na moje video, protože tady se přiznal, že pakuje, takže mu vlastně nenadáváte. Nic, mějte se hezky, mějte se fajn, děkuji za lajky, odběry, jakoukoliv podporu a mějte se hezky, pa.